večer, já vás vítám jménem Institutu pro politiku a společnost na dnešní debatě o inovacích, řekněme, a o tom, jak nastavit optimální model, nebo jak pomoci, aby česká ekonomika v tomto století byla co nejvíce konkurenceschopná. Debatu pořádáme společně s takzvaným EU Office, nebo s EU Officem České spořitelny, nebo jak ještě se přesně nazvěte? Různě, no, nechme EU Office, to je takový nejzavedenější. Takže s EU Officem České spořitelny a Sergej Logicky, které nám propůjčuje tento prostor. A o čem budeme dneska mluvit? Samozřejmě konkurenceschopnost se dá definovat různě. Toho se taky určitě dotkneme. Budeme mluvit o tom, jak samozřejmě nekonkurovat pouze cenou, samozřejmě cenou pracovní síly především. Česká ekonomika je do značné míry ekonomika závislá na průmyslu. Lec, kdo to samozřejmě karikuje, takže říká, že jsme hlavně jakousi montovnou a je to ekonomika výrazně kontrolovaná zahraničním kapitálem, zahraničními firmami, především z okolních zemí. A podle některých ekonomů nás to vlastně jaksi limituje v tom, že odsud nemůžeme čekat nějaký velký posun v tom, jak je ekonomika strukturovaná, jak je inovativní, protože k tomu, abychom se jednou stali stejně vyspělou ekonomikou, jako jsou ekonomiky na západ od našich hranic, řekněme, tak asi je potřeba na to jít taky jinak, než jenom tím, že jsme šikovní a umíme dobře montovat, ale musíme sami taky něco vymyslet hlavou, řekněme. A proto je samozřejmě klíčová otázka vzdělávání, ale nejenom vzdělávání, ale i otázka toho, jak propojovat prostě vzdělávání, jak propojovat univerzitní prostředí s firmami, se začínajícími firmami, jak je financovat, jak zkrátka prolomit ten strop, o kterém se tady vlastně zmiňujeme v tom, v té pozvánce. To znamená, jak proniknout vlastní inovací, vlastními nápady, vlastní kreativitou a podnikavostí mezi ty nejvyspělejší. A ne tedy jenom tím, že jim budeme jimi vlastními firmami něco montovat a jim dodávat. Třeba se nám to taky nikdy nepovede, že? Tak rád bych teda představil všechny panelisty. Začnu zástupcem tady spolupořádající instituce, tady Janem Jedličkou, ředitelem EU Officeu České spořitelny. Už ne, pardon, už ne. Už nejste ředitel. Ředitel sedí tamhle, to je kolega Tomáš Kozelský. Tak prostě zastupujete tady EU Office. Určitě. Filip Dřímelka je expertem na digitální technologie a Ondřej Jonáš se tituluje i v České televizi jako investiční bankéř. Jste stále investiční bankéř? Nikdy. Tak Ondřej Jonáš je mimochodem taky matematik a spoustu jiných věcí. Ale takže já poprosím, protože taky vlastně vymýšleli jsme tu spolu, byl to trochu i váš nápad, poprosím o vstupní vlastně slovo Jana Jedličku a pak přijdu na řadu další. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Tak nejprve mi dovolte poděkovat tady panu Macháčkovi a celému týmu institutu za uspořádání této akce. Velice si vážím, že v takém vlezlém počasí, kdy člověka to svádí zalézt někam do vyhřáté restaurace, jste si udělali čas a přišli si s náma debatovat. Já možná na úvod děkuji za představení, jmenuji se skutečně Jan Jedlička a reprezentuji EU Office České spořitelny, ale možná někoho z vás zmátne, že tady vidíte banér v barvách České spořitelné, má tam Erste Corporate Banking.
Můžu dělat na úvod takový sociologický průzkum. Zná někdo značku Erste Corporate Banking? Tak řekněme třetina z vás, tak děkuju. Jenom na vysvětlenou, my jsme stále Česká spořitelna, je to jedna entita, ale pro korporátní klienty jsme zhruba před 2-3 lety se nechali prezentovat jako Erste Corporate Banking, protože to lépe to tak odráží zájem klientů, dost klientů třeba, jako říkali, my jsme podnikatele, my nechceme mít účty u České spořitelny, spořitelné pro drobné obyvatele, drobné vkladatele, takže proto ta značka Erste Corporate Banking. A my, ačkoliv jsme EU Office České spořitelny, tak organizačně patříme právě do té sekce, která podělá analýzy, podklady, informace, dodává právě korporátním klientům, takže proto ta značka Erste Corporate Banking. Ale to, jaký je rozdíl mezi spořitelnou a Erste Corporate Banking, tak to určitě tématem dnešní prezentace není. Jak už řekl na úvod pan Macháček, tak bychom rádi zde debatovali o tom, jaký má být nějaký ideální ekonomický model České republiky, jaký si myslíme ze současnosti je. A my jsme provedli takovou analýzku inovačního potenciálu všech 28 členských zemí Evropské unie, tak možná za pomocí této analýzy bychom rádi otevřeli této téma, jak jako Česká republika chceme konkurovat v Evropě, jak jako Česká republika chceme konkurovat ve světě. Tak první slide, a jo, a to moje úvodní slovo bude takových 5-10 minut, kdyby nebylo, tak prosím vypněte mi to, není, ať to tady neskončí nějakým dlouhým monologem, ale skutečně, ať se tady debatuje. Jak už naznačil také pan Macháček, jaký je aktuální model České republiky, nebo jak je Česká republika vnímána ve světě, tak určitě všichni oceňují levnou a přesto velice kvalifikovanou a kvalitní pracovní sílu. Bohužel stále jsme nějaký 26 let po listopadu a já si pamatuju v tom roce 89, když jsem byl na gymnáziu, jak se stále dělaly taky odhady, za jak dlouho doženeme Německo, jestli to bude za 15 let a ježiš, to je moc dlouho, to bude za 10 let a za jak dlouho Rakousko a za jak dlouho Francii. A my když jsme teď v roce 2015 se podíváme na nějaká základní makroekonomická čísla, tak bohužel musíme říci, že to Německo, Francie, Rakousko je od nás vzdáleno, když ne úplně stejně jako před těmi 26 lety, tak stále výrazně daleko. Podle našeho názoru Česká republika má image takové kvalitní, ale stále takové té low-costové, nízkonákladové ekonomiky, která je založena hlavně na levné, ale i když kvalifikované pracovní síle, ekonomiky, kde místo, aby se tady většina těch nápadů a těch výrobků vyráběla, vymýšlela, tak se tady spíše vyrábí, určitě veliká orientace na automobilový průmysl, na strojírenství obecně. A když už tady něco vyrábíme, tak řekněme v porovnání třeba s tou západní vyspělou Evropou, spíše ta naše přidaná hodnota, co znamená to, co k tomu výrobku přidáme, řekněme je nižší než tam, řekněme v tom Německu, kde, nebo ve Velké Británii, kde se zkrátka ty věci vymýšlí. A my jako analytici samozřejmě máme nějaké analytické vize do budoucna, tak si myslíme, že Česká republika by čím dál tím více měla směřovat tomu, že bychom se měli stát spíše tou vysokopříjmovou ekonomikou, to znamená ekonomikou, která nebude primárně těžit z levné pracovní síly, ale řekněme spíše z těch nápadů, díky tomu, že se tady budou generovat ty nápady, tak potom se zde budou vyrábět i výrobky s vyšší přidanou hodnotou. A díky tomu můžeme, řekněme, i průměrná mzda, podobné nákladové charakteristiky vzrůst. Samozřejmě celé to podmíněné něčím, co je známo jako knowledge-based economy, podporou ekonomiky založených na znalostech, podporou informační společnosti, podporou startupových firm, které dost často přicházejí s převratnými nápady, ale když neseženou financování, tak ten převratný nápad je realizován někde jinde. A když se takhle podíváme na tyhle dva modely, tak jsme mezi nimi identifikovali, že my jsme si dovolili použít pojem, který se zejména spíše v genderové oblasti, a to je skleněný strop. Jo, že v Evropě je zkrátka skupina zemí, včetně České republiky, které prostě dlouhodobě jsou těma low-costovýma, těma nízkonákladovýma, skupina zemí, které jsou těma bohatšími, a když se ukážeme nějaké grafy, tak
ta skupina zemí dost moc často se nebo příliš se nemění a řekněme, mezi nimi je nějaký skleněný strop a naším cílem, obrazně řečeno, by měl být probourat tento strop a nabourat se z té úspěšné, sice úspěšné, ale stále takové té levné východoevropské ekonomiky, tak probourat se mezi zkrátka ty západoevropské, mezi ty vyspělé evropské ekonomiky. A jak daleko jsme v pokuse o rozbití tohoto stropu, tak na to se můžeme podívat různýma researchema, různýma materiálama. My jsme si dovolili skonstruovat takový analytický nástroj, protože Erste Corporate Banking, tak mu říkáme Erste inovační barometr, ten bych vám tady rád ve stručnosti představil. Jako správní makroekonomé jsme vzali nějakých 9 makroekonomických ukazatelů, který nějakým způsobem vidíte, že některé jsou ukazatele v procentech, některé jsou ukazatele v osobách. Velice stručně projedu výdaje na výzkum a vývoj, počet patentů na 1000 obyvatel, počet absolventů technických oborů vysokých škol, staženo opět 1000 obyvatel určitého věku, počet publikací, které jsou považovány za citovatelné v dalších dílech, počet nebo investice do venture kapitálových fondů, nebo investice venture kapitálových fondů směřující do startupů a do společností typu seed, širokopásmové připojení k internetu, to znamená podíl domácností s tímto internetem, objem videů na vzdělávání vůči HDP, objem high-tech exportů na celkových exportech země a poslední 9. ukazatel, jak řekněme v té dané zemi jsou rozšířené služby e-governmentu. Všechno to jsou ukazatele z renomovaných zdrojů, většinou je to Eurostat, tuším, co jsou tam ukazatele, myslím Světová banka a podobně. A my jako správní analytici jsme si s tím zkrátka pohráli a vytvořili jsme nějaké jedno číslo, všechny to 9 ukazatelů jsme převedli na bezrozměrná čísla a vytvořili jedno číslo, všem dali jim 9 váhu a když jsme to spočítalo, tak nám vyšlo takováhle nějaký žebříček zemí. My jsme to naškálovali, že 0 samozřejmě nejhůře, 100 bodů je nejlépe, 50 je přesný průměr a ono, aniž jsme používali nějaké prosulé bulharské konstanty nebo podobně, ono to skutečně vyšlo tak, jak by člověk očekával z hlediska selského rozumu, to znamená z hlediska toho inovačního potenciálu, který tento barometr měří, to znamená potenciálu inovovat, potažmo stát se tou vysokou, úspěšnou, konkurenceschopnou zemí. Na prvních 3 místech poměrně suverénně s velkým odstupem jsou skandinávské země. Na opačném konci žebříčku také, jak by člověk řekl, vyšlo Bulharsko a Rumunsko a Česká republika, tady není číslíčko, ale je 16. Takže jsme takový, z tohoto hlediska jsme nějaký takový horší střed. A ten index má výhodu, že skutečně se můžeme rozklíčovat na všech těch 9 subkategorií, to znamená říct, my jsme 19., protože například u nás odvětví venture kapitálových fondů do startupů prakticky neexistuje. Sice máme dobrý výdaje nebo relativně vysoké v evropském kontextu výdaje na R&D, ale ty efekty z toho plynoucí zase tak vysoké nejsou. A to už přecházím, tuším, že k předposlednímu slajdu. Takže tady vidíme v těch 9 disciplínách, jak si vedeme. Pokud to číslo je vyšší než 50, tak v této charakteristice jsme lepší než průměr Evropské unie, pokud má číslo nižší než 50, tak naopak horší a vidíme, že podobně jako jsme exportní velmoc, tak i v té kategorii high-tech exportů, což je mimo jiné teda kategorie, kterou vysloveně sleduje Eurostat a definuje, co přesně považuje za high-tech produkty, tak v ní jsme dobří ve výdejích na R&D, ale třeba tady, kdybychom si měli říct takové nějaké 3 hlavní message, co nás jako na první pohled napadlo, tak vidíme, že v oblasti videů do výzkumu a vývoje relativně dost investujeme. V této disciplíně jsme zkrátka lepší než průměr Evropské unie. Ale teď ty efekty, jo, jako do toho systému jde celkem hodně peněz. A když se podíváme na efekty, tak hodně se u nás publikuje. Ten počet publikací nějaký teda 52 bodů, to znamená, že ještě o trošku lepší teda než je průměr, ale už jenom o malinko. Ale když se třeba podíváme na ukazatel počtu patentů, no tak tady máme nějakých 34 bodů, to znamená, teď nevím, kolikáté je přesné místo v Evropě, ale silně podprůměrné. Jo. Takže jedno možný, možná zjednodušící pohled je, že do R&D, jako do výzkumu a vývoje nejde málo peněz, ale hol ty efekty spíše se projeví v nějakých prostě hodně píšeme, věci hodně píšou, ale že by skutečně se to objevilo v nějakých vynálezek dotažených do formy patentů, tak to ne.
Samozřejmě nabízí se tady otázka, že třeba může to být tím, že zkrátka české firmy nemají zájem z nějakýkoliv důvodu patentovat. Je to zkrátka nějaká statistika, která může mít různé interpretace. A potom i dlouhodobě, kdybychom se podívali na posledních 5 let, tak my tím, že jsme vysoce orientovaní na průmysl, tak máme i v té kategorii třeba počet absolventů technických oborů vysokých škol vůči mladým lidem ve věku 20 až 29 let. Jsme silně nadprůměrní, i za ten poslední sledovaný letošní rok. Nicméně, kdybychom se podívali na nějakou řadu posledních 7-8 pozorování, tak vidíme, že tady ztrácíme tempo. Takže možná z toho také jako vyplývá takové varování do budoucna, že pokud chceme skutečně zůstat tou průmyslovou velmocí, tak toto relativní zaostávání v ukazateli absolventi technických vysokých škol bychom měli zastavit. A poslední nebo určitě ne nejméně významné, tak v oblasti investic venture kapitálových fondů do seed a startup společností, tak zde jsme v prezentaci je sice 26. místo, ale ono je to 20. místo, ale asi z nějakých 25, protože za 3 státy v Evropské unii nejsou k dispozici data. Ale vidíme opět, je to naše jakoby nejslabší disciplína zařazená do této naší analýzy a jaká je interpretace, proč to tak je, tak přiznám se, že úplně nevím. Možná to tady bude předmětem naší diskuze, byl bych moc rád, ale pravděpodobně nějaké špatné regulatorní prostředí. My jako experti na EU jsme před pár lety sledovali zoufalý pokus Ministerstva průmyslu a obchodu, které z balíčku evropských fondů chtěli nastartovat právě venture kapitálový fond do seed společností. Možná někdo z vás v médiích přečetl si pojem seed fond. Bohužel MPO to zkrátka nedokázalo zadministrovat, vybralo uchazeče, druhý se odvolal, tak dlouho se tahali před úřadem pro ochranu hospodářské soutěže, až skončilo dotační období 2007-2013, ty peníze nebyly vůbec vyčerpány. A možná zajímavost dnešních hospodářských novinách je právě velký článek na téma, že i v novém dotačním období část těch peněz nepůjde na přímé dotace do průmyslových podniků, ale část těch peněz by mohla jít právě do nastartování nějakého takového státního venture kapitálového fondu. Tak uvidíme, jestli se to podaří do budoucna, uvidíme, jestli v té disciplíně se Česko zlepší. A možná poslední poznámka k tomuto tématu, my jako banka, nebo dost často jako padá otázka, tak proč tuhle tu roli venture kapitálových fondů u nás prostě nesupluje bankovní sektor. Tak jako odpověď je celkem jednoduchá. Banky české jsou konzervativní a zaplať pánbu za to. Myslím, že v letech 2008-2009 se velice bylo kvitováno, že české banky se zkrátka soustředí na taky ten každodenní běžný business, to znamená přijímání vkladů a poskytování úvěrů. Role bank rozhodně není suplovat činnost venture kapitálových fondů. To je speciální odvětví, velice rizikové, které přináší vysoké zisky, ale samozřejmě, když se nepodaří, vysoké ztráty. Takže zde role bankovního sektoru nevidím. Skutečně je to na to, aby se tady prosadil sektor venture kapitálových fondů a možná podobně jako v Izraeli v 90. letech, kde byl nastartován prostřednictvím tzv. Programu JOZMA, celý rozmach drobných startupů a celého odvětví fondů rizikového kapitálu, tak se domnívám, že zde je velká role státu, aby nějaký takový úvodní vykopnutí, úvodní impuls dodal. Tak a možná, jak jsem mluvil o tom skleněném stropu, tak tohle je celkem hezký graf, který na horizontální ose ukazuje hodnotu toho našeho inovačního barometru, jinak řečeno hodnotu toho, jaký mají ty země inovační potenciál, čím více jsou napravo, tím se můžou chlubit vyšším inovačním potenciálem a naopak. A na té vertikální ose jsou náklady práce, průměrné náklady práce. A vidíme, že to spolu celkem koreluje, to znamená, tam, kde mají vyšší inovační potenciál, tak zkrátka dokážou se orientovat na výrobu s vyšší přidanou hodnotou a jsou schopni nabídnout zaměstnancům vyšší průměrné mzdy a utáhnout celkové vyšší náklady práce. A naopak, a tady je celkem jasně vidíme dvě skupiny zemí. Na jedné straně v tom nahoře vpravo, řekněme ty inovační a konkurenceschopní lídři, většinou západní Evropa, většinou Skandinávie a vlevo dole jižní Evropa, východní Evropa, skutečně mezi nimi je prostě bariéra velká. Kdybychom si tento graf promítli za posledních 5 let, tak ty posuny tam budou minimální. A možná jaké vidíme tady pár zemí, které se od tohle ty korelační matrixe odchylují
dám příklady Itálie, Řecka, Španělska, to znamená země, které v porovnání, když tam uděláme mezi nimi prostě nějakou trendovou analýzu, tak vidíme, že Itálie, Řecko, Španělsko, zkrátka jejich náklady práce vůči tomu, jaký mají ten inovační potenciál, jsou výrazně vyšší. A zde nabízím i možné vysvětlení dluhové krize, která zkrátka ty dluhy se tam projevily v důsledku nějakých vnitřních strukturálních problémů. Jeden z těch strukturálních problémů je, že ty země, byť patří z hlediska toho skleněného stropu spíše do té východní levné části Evropy, tak z hlediska nákladu práce, zejména teda v případě Itálie, se řadí mezi ty západní státy a zkrátka tento nesoulad mezi produktivitou práce, inovačním potenciálem a náklady práce se zkrátka projevil v oblasti nadměrného veřejného zadlužení. Tak a teď už mlčím a budu rád za diskuzi. Děkuji panu Jedličkovi, já bych možná měl hned pro začátek dva kratičký dotazy nebo připomínky. Je docela vlastně zajímavý, jak to ne vždycky koresponduje s tím, jak ty ekonomiky rostou, to, co vlastně tady předájíte, že dalo by se možná žertem říct, že Finové tak strašně inovovali a tak úžasně prorazili ten skleněný strop, že teďka to vypadá, že bylo do roku 2003 v recesi. A takové Polsko, které třeba zase velmi dynamicky roste, je to jedna z ekonomik, která vůbec se nedostala během velké recese nebo po pádu Lehman Brothers do recese, na světě snad jediná, jestli se nemýlím, nebo jedna ze dvou. A přitom na tom vašem barometru je Polsko na tom teda dost špatně. Ale to je jenom takový, máte k tomu něco, jako teďka bych tak nevazil. Mám k tomu takovou, že bych asi samozřejmě úroveň nebo rozdíl mezi dynamikou a mezi nějakou aktuální úrovní. Jo? A dám takový příklad, že ten růst není všecko, tak možná takovou řečnickou otázku, víte, jaká byla, teď nevím, jestli to byla úplně nejrychlejší země nebo druhá nejrychlejší země z hlediska tempa růstu HDP v původní evropské 15 v letech 2000 až 2008. Jaká ze zemí původní 15 v těchto letech rostla nejvíce, nebo možná na druhém místě byla? Bylo to Řecko, jo? Bylo to Řecko. No, tak jako, jak to dopadlo, jo? Takže jako asi nedémonizujeme úplně růst, jako růst musí vycházet z nějakých zdravých základů. Pokud Polsko nepřistoupí k tomu, že se zlepší v inovačním potenciálu, tak řekl bych, že ten růstový model, který taky prostě v současnosti v Polsku založený na levné pracovní síle, tak dříve nebo později se vyčerpá. A pokud skutečně i ambicí Polska by mělo být dostat se prostě na úroveň Německa, Francie, Nizozemí, Rakouska, skandinávských zemí, tak potom není to pouze o to, řekněme, správě veřejných financí, není to pouze o nějakém hodně nastaveném systému, ale podle mého názoru je to zkrátka o tom, jak budou mít celé nastavené inovační prostředí, ten inovační potenciál, který se skládá z x různých charakteristik, 9 jich tady nabízím. A k tomu Finsku? Tomu Finsku, tak přiznám se, protože já to znám, že jo, když byl ještě NERV, tak když byl NERV, nevím jestli první nebo druhý, tam takový ten hlavní report byl o Finsku. Úplně ten problém nastudovaný nemám, pouze vím, že před 10 lety jsme všichni měli v kapse telefony značky Nokia, no, teď jako kdo má telefon značky Nokia, možná to je jedno zjištění, ale tady v těchto ukazatelích se to ještě neprojevuje. No. Dobře, děkuji. Tak Ondřej, máš... Tak, dobrý večer. Mně se moc líbila tato prezentace, ke které není moc co dodat. Myslím, že výhodou České republiky je, že jednou bylo mezi těmi zeměmi tam napravo nahoře. A dnes, když se podíváte na žebříčky, ekonomické žebříčky zemí, tak je na to několik metodik, ale v podstatě asi ta nejserióznější se dívá na HDP na osobu v paritě kupní síly. To dělá jak OECD, tak Světová banka, tak CIA. A když si zadáte tuto veličinu do Wikipedie, příkladu, jak vidíte tabulky. A Česká republika standardně vychází zhruba na 40. místě na světě. Ať to děláte jakoukoliv metodikou. Dobrá zpráva je, že v sociální oblasti, když se díváte na spokojenost lidí a jak jsou příkladu, jaké jsou zdravotní
výsledky, úmrtnost infantilní a tak dále, tak Česká republika vychází podstatně lépe, zhruba okolo 30. místa na světě. Ale možná si také pamatujete od rodičů nebo prarodičů, že se v Čechách traduje, že za první republiky jsme byli v horní desítce. A dnes, když se kouknete na ten žebříček, tak okolo 10. místa je Rakousko, Holandsko a Belgie. To jsou všechno země, které jsou v lecčem srovnatelné s Českou republikou, co se týče velikosti. A je to skupina, ke které bychom si pravděpodobně všichni tady přáli, aby se Česká republika přiřadila. A všechny tři jsou tam vpravo nahoře. Když bychom srovnali HDP na osobu v paritě kupní síly těchto tří zemí v porovnání s Českou republikou, tak jsou zhruba o 60% výš v paritě kupní síly. Takže samozřejmě v nominále je to zhruba trojnásobek, podstatně výš. A nechci teď zabíhat do rozdílu mezi těmito veličinami, ale to plus, které Česká republika má, je, že prostě k těmto zemím jednou patřila. Ať už věříte tomu údaje z první republiky, či nikoliv. A že společně s Argentínou vlastně za to příšerný 20. století zaznamená nejhlubší propad. A já mám dojem, že v nás jako společnosti přežívá určitá touha prorazit ten skloněný strop a plno lidí se o to snaží. Když si jdeme na úrovněň jedinců, a to si myslím, že je velice důležité, tak vidíme, že na profesní úrovni, k příkladu lékařů, Česká republika je schopná vyprodukovat špičkové odborníky. Já sám trávím víc než polovinu času v Bostonu, kde vám můžu identifikovat dobrých 20 velice dobrých lékařů. Mimochodem z České republiky ročně odchází zhruba 1000 lékařů do zahraničí, do Británie, do Německa, prostě tam, kam můžou. A to je kompenzováno zhruba 9000 novými absolventy lékařských fakult. Takže tam je určité porovnání. Otázka je, jestli z těch 1000, které odcházejí, jaká je charakteristika těch, kteří odcházejí a do jaké míry se vrací nebo nevrací. Mezi profesionály, myslím, dnes daleko důležitější než národní příslušnost je, do jaké míry se zapojí do své odbornosti v globálním měřítku. Lékař, který dnes nepublikuje v celosvětových žurnálech, ať už je hodnocen v publikacích jakkoliv, tak prostě nemá šanci v tomto prorazit. Možná jste tež zaznamenali, že v České republice prakticky každých 3-6 měsíců slyšíme o někom, kdo přišel s lékem na rakovinu, zvláště moravští lékaři z Brna v tomto vynikají. Bylo by zajímavé sledovat, jak daleko s tím došli. Ta globální spolupráce na profesionální úrovni je nesmírně důležitá. Myslím si, že v zemi, která má 10 milionů obyvatel, nemůžeme inovovat ve všech oblastech. Je zde určitá potřeba dát si jisté priority. A ten příklad z Nokii, to, že Finsko bylo příliš závislé na jednom průmyslu, myslím, ta paralela s automobilovým průmyslem je určitě na místě. A možná, že současné problémy Volkswagenu budou mít dopad na českou ekonomiku, která nebude úplně příjemná. Je ještě moc brzo se k tomuto vyjádřit, ale plno lidí si dělá, myslím, oprávněně starost, jak to dopadne. Na závěr bych jenom řekl, že si myslím, že odpověď má jedno slovo a to je vzdělání. Přál bych si, aby česká společnost dala každému jedinci absolutní nebo maximální možnost realizovat svůj potenciál, ať už je v matematice, nebo v medicíně, nebo v hudbě. A ve srovnání s jinými společnostmi máme mnoho výhod, ale též jisté instituční zábrany, instituce, které by mohly fungovat daleko líp.
A byla zde zmínka o tom, jak daleko nebo jak rychlá je ta konvergence České republiky k nějakému evropskému průměru. Tato instituce CERGE na to má jednu vynikající studii, kdy se právě dívají na HDP na osobu v paritě kupní síly v průběhu posledních 15 let. A Česká republika v porovnání s průměrem Evropské unie osciluje mezi 70 a 80%. Takže bohužel tam není žádný trend, který bychom si přáli. Je to spíš šlapání vody na jednom místě. A to za situace, kdy okolní země, jako Slovensko i Polsko, z daleko nižšího základu, to je třeba říct, se dotahují a začínají nám šlapat na paty. Takže tím bych jenom na závěr chtěl říct, že toto je samozřejmě velice důležité. Je to velice komplikovaný problém, nemyslím si, že bychom dnes tady na to našli odpověď. A moje velice silná preference je akcentovat vzdělanost i za cenu, že budeme produkovat vysokoškolské lidi, kteří okamžitě nemají nějaké uplatnění, ale to, aby rozšířili svůj obzor, aby svůj způsob myšlení a logických úvah a kreativity mohli rozvinout, tak to si myslím, že bohatá společnost by si měla dovolit toto lidem dopřát do maxima. To vše. Děkuji. Děkuji Ondřeji Jonášovi. Mě ještě napad jeden mini dotaz teda na tvůrce barometru, když tady Ondřej se mluvil o vzdělávání. Ty výdaje na vzdělávání vůči HDP jsou tam, to jsou státně veřejné výdaje, nebo jsou to i soukromé výdaje na vzdělávání? Jsou to ještě do minulého roku Eurostat sledoval pouze veřejné výdaje do vzdělávání. Teď od letošního roku sleduje celkové výdaje, to znamená jak veřejné, tak soukromé. A kolega Vítek zrovna promítal právě tuhle charakteristiku, kolik Česká republika má výdaje na vzdělávání, ty celkové vůči HDP. Tady nevidíme to číslo v procentech, ale ono je to přepočtené už do toho. Jo. Kdyby jsme byli průměrní, tak máme 50 bodů, tady máme nějakých, nevím, něco přes 30 bodů a jsme nějaký sedmý od konce nebo něco takového. Vítek nám to najde hned teď. Česká republika vydává na vzdělávání něco přes 4% HDP. A přitom neznám politika, který by se nezarušoval tím, že na vzdělávání Česká republika velice lpí a dává na to hodně. A přitom toto je dost otřesný výsledek. Jsme v poslední čtvrtině zkrátka, ale tak vidíme. S Maďarskem a Chorvatskem tam soupeříme u nějaké 20. příčko. K tomu ještě pak budu mít v debatě možná dotaz, tak teďka poprosím pana Dřímálku. Tak ono, tady ta debata je poměrně jednoduchá, protože myslím, že všichni asi rozumíme tomu, že inovace, investice do vzdělávání jsou důležité, a takže já k tomu jenom několik bodů. Pro mě primárně, navážu tady na pana kolegu, je důležité to, že vlastně Česká republika nemá jako dlouhodobou vizi, strategii a priority, protože bez toho vlastně my můžeme sice srovnávat určité věci, určité hodnoty i třeba z toho barometru, ale pokud nevíme, kam směřujeme, tak vlastně nemůžeme i naplánovat tu cestu, jak toho dosáhnout. To znamená, že třeba pro mě osobně prorazit skleněný strop je poměrně abstraktní věc a já chci vidět naprosto konkrétně, v jakých oblastech, tam, kde opravdu Česká republika má silné stránky, tam, kde můžeme navázat na tu dosavadní tradici a tam, kde vlastně čeští lidé jsou v tom specialisté, tak tam já chci vidět vlastně, jaká ta cesta, kam my vlastně máme směřovat. A když tady padlo Finsko, tak samozřejmě Nokia je extrémní případ, protože jednu dobu tvořila snad 20 nebo 21% HDP, takže samozřejmě způsobilo to problém, ale například Finsko má takovou interparlamentní komisi, kde jsou i zástupci vlastně všech opozičních stran. Ty se vlastně baví o tom, kde to Finsko bude v roce 2030 a 2050. Což tady vlastně já nevidím. No. Takže i když vlastně politici se o tom baví a zeštiťují se tím vzděláváním, tak vlastně já nevím, jestli vy třeba víte, jaká je vize České republiky. A ono to pak souvisí i s tím, co vy jste zmiňoval na začátku. To znamená, jaké je vnímání České republiky. A tady já trošku zabručím do biznisu. Já bych to pojmenoval, jaký vlastně chceme mít brand. Ono to souvisí i s těmi investory. Jak vlastně chceme, aby byla Česká republika vnímána venture kapitálem, zahraničními investory? Protože ono jedna věc je, jak to lidi vnímají,
Druhá věc je, jak to opravdu je, a samozřejmě i to, že my vlastně jako Česká republika budeme na tom brandu pracovat, může v konečném důsledku ovlivnit tu vyšší investice zahraničí a to, že ty firmy tady nebudou chtít dělat jenom ty montovny, a vlastně uvidí, že ta pracovní síla je tady kompetentní. Jedna z věcí, která tam nezazněla, je to určitá i podnikatelská kultura, která na to navazuje, protože já třeba jsem před zhruba 3 týdny nebo před měsícem vlastně jsem se účastnil konference mezinárodní a to bylo vlastně zaměřené na inovace v medicíně a tam byl obrovský rozdíl, vy jste zmiňoval Brno a už se spolupracuji s ICRC, obrovský rozdíl mezi výzkumníkem z České republiky a výzkumníkem z Izraele. Kde vlastně ten výzkumník z Izraele, když mi dal vizitku, tak tam měl titul, že CEO 2 až 3 firm vždycky založené na tom, jaký ten výzkum dělal. V České republice se ten výzkum dělá, ale vlastně nedívají se ti lidé na to, jestli ten patent bude nebo nebude, nebo jestli má pak reálné uplatnění v té ekonomice. A já, když jsem si ještě dneska posledně jsem projížděl ten barometr, tak to je to, co jste přesně říkal, že vlastně my těch publikací máme spoustu. Ale patentů máme málo, to znamená, že je to opět o těch prioritách, kde, když se tady bavíme o paritě kupní síly, tak já bych to pojmenoval i vlastně parita nákladů na respektive na vědu a výzkum, kdy my sice můžeme dávat takovou částku, jakou dáváme, ale na rovinu naše náklady na výzkum a vývoj jsou daleko nižší, jsou čtvrtinové třeba oproti Spojených států, to znamená, není otázka, jestli dáváme málo nebo ne, ale podle mě obrovská otázka, a zase se vracím k těm prioritám, je, do jakých segmentů se to dává a co se z toho očekává. Jestli jsou to ty publikace, jestli je to primární výzkum, anebo jestli jsou to opravdu inovace, které následně směřují do těch reálných aplikací a do toho, kdy se podporují české firmy v tom, aby expandovali právě díky těm inovacím. Takže ono je to opravdu o nějakém celkovém přístupu a o tom, že ty inovace nejsou jenom inovace pro inovace, ale slouží firmám, společnosti k nějakému rozvoji. A já myslím, že není špatné začít od tam, to znamená, pro co chceme inovovat, proč vlastně chceme být inovativní společností a následně na to navázat ty další věci, jako je vzdělávání a tak dále. Takže děkuji. Já možná bych to třeba pro Ondřeje otázka. Já si lámu hlavu tím, jak to s těmi politiky a jestli jako komentátor nebo novinář někdy podezírám z toho, nebo si dovoluji i nastnout z toho, že oni možná ve skutečnosti nechtějí, aby ty lidi byli vzdělaní, protože tak nekonzumovali ty jako hloupý slogany a hesla na těch billboardech. Vezmeme si to s jazykama, třeba s dabingem, jako to už asi 10 let je dabing zakázaný v Albánii a tady v této zemi se naopak dabuje pořád víc, už i dokumenty z BBC a Woody Allen a všechno. Takže kdyby to ty politici chtěli, tak to je přece jako maličkost. Tak zase na druhou stranu, když se nemyslím politiky všude na světě, protože když už se pak přehoupnete v nějakou více méně inteligentnější společnost, tak je to potom zase potřeba. Ale někdy si říkám, jestli tady nejsme zacikleni, jestli ty politici vlastně si neříkají, že takhle pro ně je to výhodnější, že jinak by je nikdo nevolil. Co ty na to? No já myslím, že o tom moc nepřemýšlejí, protože z rozpočtu ty mandatorní výdaje tvoří, že 2/3 nebo kolik 70%. A bohužel věda a výzkum je vždycky to, co se dá stlačit nebo vytlačit, nebo prostě nějakým způsobem mínit. Ale jedna věc, která mě velice rezonuje, tady ta zmínka o tom, že v Česku chybí prostředí nebo pobídka jít do rizika. Tady se zdá, že jsme nějak spokojení, možná až moc dobře placení, protože nejdeme do těch podniků, nebo lidé, kteří dělají výzkum, vlastně nehledají tu aplikaci nebo ten zisk, který by z toho měl čouhat. Ale obecně si myslím, že to je takové to zranění z toho 20. století, že lidi jsou možná až moc zakřiknutí a není zde to nadšení, který člověk cítí nejen v Silicon Valley a v okolí Bostonu, právě v té medicíně. To je plno. Jedno z tém naší doby je samozřejmě stárnutí populace. Česká republika by měla mít jako jednu prioritu právě tu medicínskou oblast. Jsou tady špičkoví specialisti v řadě oblastí.
a mohly by zde být kliniky, jsou zde. Jsou tady tři vynikající kliniky léčící infertilitu, které pomáhají ženám a plodnit z Německa, z Rakouska, nesmírně výdělečné. Takže jsou tady ostrovy, ostrůvky, které nějak vynikají. Ale třeba na tom fenoménu stárnutí, ta nabídka služeb, my tady pořád mluvíme o výrobcích, jo? A to je taky bohužel zátěž minulosti České republiky, že tady jsme inženýři a šíleně obdivujeme Německo, a tudíž jsme spadli do toho automobilového průmyslu disproporčně. Ale ten sektor služeb je zoufale stále nevyhnutý. Já mám nesmírně nemocnou matku, 85-letou, a docela rád bych jí sem převez a nechal tady léčit, ale prozatím to z různých důvodů nejde, do kterých teď nechci jít. Ale to třeba byla oblast služeb zdravotních, kde je obrovská přidaná hodnota. V Bostonu je to jeden z největších průmyslů. A na to se nalepí farmaceutický výzkum a řada dalších věcí. A i v těchto oblastech Česká republika určitou tradici má, ale ta chuť jít do rizika a právě ty podpůrné věci, to není jenom otázka venture kapitálu, to je prostě i mentalita lidí a někteří prostě prorazí a jdou do toho jako ten slavný výrobce těch postelí do nemocnic, který prodává za 25 nebo 45 tisíc dolarů všude. Vynikající věc. A chtělo by, aby víc takovýchhlech lidí, teda ochotných do něčeho jít a něco nového začít, bylo. A myslím, že to prostředí, instituce, které by jim v tom měly pomáhat, bohužel často jim spíš házejí klacky pod nohy. A Izrael, jako to je nebe a dudy, že jo, v Izraeli, když někdo s něčím takhle přijde, tak má veškerou podporu a když jednou nebo dvakrát zbankrotuje, tak tím líp, protože je o to zkušenější. Prostě ten přístup k ochotě jít do rizika je ceněný. Zatímco u nás nějakým způsobem všichni se pojišťovnictví je důležitá věc, ale nést krk na trh, v tom jsme, myslím, zdrženliví. Já bych, jestli můžu, tak já bych se na vás zajímal ve vztahu těm politikům, protože já to vidím u mých velkých korporátních zákazníků, kde samozřejmě ta doba, kdy manažer je na svém místě, může být rok, ale může to být tři rok, může to být další kvartál, a u těch politiků je to stejné. To znamená, bavíme se o dlouhodobých výhledech na 10, 15, 20, 40 let, kde samozřejmě ten politik, který má jenom to čtyřleté funkční období, tak to nemusí vidět. Takže je tady potřeba mít politiky s nějakou dlouhodobou vizí. A vlastně i tam začíná ta ochota riskovat. To znamená přinášet projekty, které jsou inovativní. Pokud my vidíme, že vlastně se řeší pořád to samé, tak vlastně to vytváří takové prostředí, které vlastně nepodporuje právě tu inovační kulturu. A to můžou být věci, které jsou právě jako často produktivní. A já třeba bych tady navázal takovou věcí, jako je třeba teďka v Americe velké téma, a byla to inovace, i když je to vlastně teoretická inovace, to je třeba práce s legalizací marihuany právě pro lékařské účely, kdy státy to zavedly původně třeba v Coloradu, to bylo na zkušební období. A tady, když se kdykoliv diskutuje nějaké téma, tak se to vždycky jako buď se to zavede, anebo ne. Inovace správně jsou o tom, že něco zkoušíme. Iterujeme, buď to funguje, nebo to nefunguje. A my, kdybychom jako Česká republika fungovali jako takové playground, takové hřiště právě pro ty inovace, tak my můžeme ty věci zkoušet, ty, které budou fungovat, tak zkrátka zůstanou, ty, které ne, tak ne, ale samozřejmě tam to chce odvahu právě pro to riziko. Takže s tím naprosto souhlasím. No, já bych měl ještě jeden dotaz, může odpovědět doplnou se připomínku. Když tam proč tam vlastně zdůrazňujete jenom to technické vzdělání, nepřeháníte to v tomto ohledu trochu? Já jsem třeba byl nedávno v Jižní Koreji a v Jižní Koreji samozřejmě všichni chtějí být hrozně inovativní a kreativní a fantazie, a tak jako i když je to pořád Asie, i tu kreativitu tam mají jako by napovel. Ale není třeba spíš kreativita, já bych si to spíš vysloveně neasocioval s právě s tím technickým vzděláváním, jako jestli třeba to
není takový moc jako utilitární, že to technicky, když jsme tam, jak řekl on, že auta inženýři, že jestli to tam trochu nesuneme zbytečně, že naopak ta kreativita je víc spojovaná se svobodou, možná s humanitníma oborama, nebo napříč oborama, nebo co si o tom chceli? Ne, to tak já se omlouvám, jestli jsem v tom, co jsem říkal, nějak dával větší důraz na technické vzdělání než jiné, naopak. Ne, to bylo v barometru, že jsme to měli. To určitě nikoliv, a ta kreativita, ta schopnost logického myšlení. Já sám, kdykoliv se mi hlásil někdo, kdo měl vysoký diplom třeba z filozofie, tak na ně mám velice dobré vzpomínky, to byli velice kvalitní lidi, takže bych vůbec tohleto nějakým způsobem nespecifikoval, ale myslím si, že máme tu genetickou nebo historickou zátěž, protože tak jako Korejci obdivují svoje bývalé tlačitele Japonce, tak Češi obdivují své bývalé vytlačitele Němce. A bohužel tady ten obdiv k té technologii je a hold to tak je, ale na druhé straně Češi produkovali řadu vynikajících hudebních skladatelů a muzikantů a umělců. Takže to bych v žádném případě neprioritizoval, dokonce v tom smyslu, že každý člověk podle svého nadání by měl mít schopnost do svých 25 let, možná do 30, maximálně realizovat svoje schopnosti, tak to platí na humanitní vědy úplně stejně jako na technické vědy. A ty dvě se nevylučují. Každý z nás známe lidi, kteří v obou oblastech, ty seš muzikant a přitom tě baví psát, a řada muzikantů umí, třeba jsou architekti nebo tak. Takže to myslím, že se nám pak spíš doplňuje, nebo nikoliv, že by se to vylučovalo. Jelikož jsme to tam zařadili my do toho indexu, tak jako já bych taky si dovolil nějaký stručný komentář. Tak my jsme stáli před tím, jestli to máme zahrnout celý všechny vysokoškoláky nebo nějakým způsobem specifikovat. A tak nějak jsme i vzhledem možná k průmyslové tradici a vzhledem k tomu, že ten index by neměl měřit, kolik tady máme skvělých absolventů AMU a Akademie výtvarných umění a podobně, kolik tady máme skvělých ekonomů a zalezlých lidí v bankách. Si teď možná trošku dávám gol do vlastní banky, tak jsme se zkrátka rozhodli, že spíše bychom tam chtěli zaakcentovat to technické zaměření. A ono možná velice zjednodušeně je to napsaný prostě počet absolventů škol s technickým zaměřením, ale pozor, to nejsou jenom nějaký strojaři. Jo. No, když jsme se podívali přesně na definici toho Eurostatu, tak třeba lidi s matfizem tam padají taky, že prostě jsou to obory, které mají, řekněme, odborné, technické, matematické, fyzikální a podobné vzdělávání. Ale souhlasím s tím, že jako nelze, je to prostě každá statistika je pouze nějaká aproximace nějakého problému, nelze říci, že když tam těch technických absolventů někde bude více, tak je prostě vyhráno, a když méně, tak ne. Já bych jenom velice stručně. Já myslím, že ti absolventi technických oborů jsou nesmírně důležitý proto, že jich tady nedostatek. A je tady obrovská poptávka. A bavíme se o tom, že přesně, že to nejsou ti strojáři, no, jsou to třeba programátoři, kde se očekává razantní nárůst poptávky a už teď firmy potřebují, tam 100, tam 200, tam 300 programátorů, takže tam je to spíš jako reakce na stávající poptávku po lidech s technickým zaměřením. Je to i o tom, že ti lidi existují kolem nás, že vlastně ta inovace je i v tom, že se nebudeme dívat jenom na Českou republiku, ale podívejme se pojďme globálně, to znamená, že ti pracovníci jsou, my spolupracujeme s několika firmami na Ukrajině, v Rusku, v Bělorusku, to jsou špičkoví programátoři, akorát čekají rok na vízum, to znamená, že mají problémy třeba se sem dostat, ale navážu na to, co jste říkal vy, pane Macháčku, a to, že vlastně ten trend ve světě jsou takzvaný T-shaped workers, to znamená, že vlastně nemají pouze to vzdělání přímo v té svojí oblasti, toto vertikální dohloubky, ale právě mají i to horizontální ve smyslu kreativity, znalost jiných oborů, protože dnes vlastně už ten jeden člověk opravdu dělá daleko více věcí, než jenom tu svoji profesi. Takže určitě ta změna vzdělávání je nutná i právě k tomu rozšíření tohoto. No a navíc skupu. Celoživotní profese už nejsou, že jo? Lidé často po 5 letech, 10 letech úplně mění obor.
A navíc existuje aplikace, kde se můžete podívat, jestli za do 10 let ta vaše funkce nebude automatizována. S procentuální pravděpodobností, takže... No, pak ještě teda se zeptám na jednu věc, když jsme tady zmiňovali Izrael a známá knížka Startup Nation o Izraeli, tak všichni teďka jako startupy, ale není to trochu tak, že v té Izraeli to asi bylo naopak, že prostě ty lidi jsou tam podnikaví, vymýšlejí něco, chtějí riskovat, jak říká Ondřej, zároveň to páruje s tím, že to někdo chce i financovat to riziko, a pak teprve si někdo všimnul, aha, oni jsou vlastně asi Startup Nation, než když někde se vymyslí, všichni budeme dělat teďka startupy, pak a dá se tím dosáhnout, protože otázka je jako taky vlastně, jak to je s těmi startupy, že jo, tak velká část, to samozřejmě souvisí s rizikem, že jo, to je jasný, velká část toho jsou nesmysly, že jo, neuchvím odhadnout jaká, velká část toho jsou pokusy o něco, co už vlastně dělá někdo někde jinde, vy o tom jenom nevíte, velká část toho jsou taky kopírované věci, to se nemusíme navávat, a teprve ta jedna malá část je právě ten opravdu úspěch, ne všechny, ta masa těch startupů samo o sobě nemusí znamenat, že jdou dobrým směrem, ne, nebo chcete k tomuhle někdo se mnou nesouhlasit třeba, nebo, protože asi, já si určitě nebyl představit, že to v Izraeli bylo tak, že se řekli, budeme Startup Nation, nebo to šlo z nich prostě, že jo, ne, nebo, já teda si dovolím navázat, že jako trošku tady na pana Břímalku jeho problém se strategiema, jo, že Česko nemá strategie. A podle mě u toho Izraele, a možná kdo zná izraelské reálie lépe než já, mě prosím opravte, ale to do 80. letech byla spíš taková ekonomika socialistického typu, měli tam kibuci, kolektivní vlastnictví, družstevnictví. To rozhodně do 80. let žádný ekonomický, vědecký, výzkumný tygr nebyl. Podle mého názoru skutečně tam sehrála role určitě prostě geografická poloha, každodenní boj prostě o existenci a z toho plynoucí na ochota riskovat je samozřejmě jeden z klíčových faktorů, ale podle mého názoru nezastupitelnou roli tam zkrátka stála stát. Neznám, jestli tam byla přijmutá taková nebo maková strategie, ale určitě prostě ten stát se dohodl, hele, vsadíme na toto odvětví, pomohli jim nejspíše také rozpad Sovětského svazu a imigranti z Ruska, ze zemí bývalého Sovětského svazu, velice dost často vzdělaný minimálně z hlediska toho technického vzdělávání, a potom oni tam nastartovali program JOZMA. JOZMA se to jmenovalo, to hezky je popsáno v té knížce, což je skutečně, že nastartovali státní venturekapitálový fond, fungující na principu, že k tomu se přidali privátní venturekapitalisti. A tímto způsobem nastartovali celé to odvětví. Takže kdybychom se podívali na statistiky z 80. let, tak v Izraeli venture kapitálové odvětví a startupy neexistovaly nebo byly v plenkách od 90. letech a prostě po novém nástupu nového milénia. Myslím, že v Izraeli snad vzniká více startupů než ve Velké Británii. Jo. Žádný přepočet per capita skutečně v absolutní hodnotě. Takže role toho státu, role nějaké té strategie, role nějakého strategického programu, prostě myslím, že má význam. Já tady na to navážu, protože to téma startupů je mi poměrně blízké a věnuji se mu. A já se trošku obávám té role státu, protože třeba na Slovensku teď je obrovská taková kauza, kdy Slovak Business Agency, což je vlastně obdoba nějakého Czech Tradu, Czech Investu, tak dostala na podporu startupu 1,5 milionu euro. Z toho za 1,4 milionu euro zorganizovali konferenci, na které asi 30 lidí. Probíhá to od včerejška, další celá komunita to bojkotuje, protože to je ten velký tunel a další jejich aktivity nejsou na tom dost lépe. Takže já trošku se té role státu bojím. Spíše, samozřejmě, startupy jsou velký trend a naprosto s vámi souhlasím v tom, že část vlastně vůbec nemusí být, část jsou vlastně nějaké okopírované věci, což si myslím, že není ku škodě, ale i to vlastně, i je to kultura, která je prospěšná v tom, že se lidé rozhodnou, že namísto tradiční kariéry po škole do práce vyzkouší něco nového, ať už to vyjde nebo nevyjde. Často je to provázáno s technologiemi, takže opět je to žádoucí v nějakém dalším třeba rozvoji nebo spolupráci s existujícími firmami. A je tam důležité i to, že vlastně zase nedívejme se jenom na ty startupy, které existují v Česku. Jich totiž není moc. Ono, ten důvod, proč tady venture kapitalisté moc neinvestují, je protože tady vlastně není tolik těch projektů dobrých. Ale dívejme se na to, jak my můžeme nalákat
zahraniční startupy tak, aby u nás investovali, aby Tesla si tady udělala další továrnu na úplně jiný typ automobilů, aby si tady Google testoval auta bez řidiče, zkrátka zase ta pozice nějakého státu, který je těm inovacím otevřený, právě může nalákat startupy, které, i když se nazývají startupy, mají dnes daleko větší hodnotu než tradiční společnosti, takže Airbnb je pořád startup, má hodnotu 20 miliard dolarů, jo. Takže je to o tom, že nejenom ty startupy, které vznikají tady, ale abychom vytvořili prostředí, které bude atraktivní pro ty zahraniční, aby jsme využili zase ty lidi, které máme a nalákali ty lidi, aby vlastně tady investovali a ty naše schopné lidi zaměstnali. No, já zrovna jsem právě, jak jsem ten Čech jako orientovaný na to riziko, tak se zrovna obávám toho, že by se zrovna někdo tady chtěl testovat auto bez řidiče. Jako cyklista mě to taky. Tak jsme tady samozřejmě kvůli vám, takže rád bych vás teďka vyzval k tomu, abyste se na něco ptali. Natáčíme to, takže se prosím vás vždycky představte, řekněte, odkud jste a na koho s panem Vestilem mířen dotaz, takže vy jste byl první. Vladimír Bureš, podnikatel z Plzně. Já mám spíš jenom takovou připomínku. Souhlasím s tím, že to vzdělávání je úplně zásadní věc, ale ani bych se nebál o to, jestli stát dobře určí koncepci, do čeho bude dávat podporu, ale stát dneska ovládá školství. Já bych se přimlouval za to, aby v tom školství se dodal jeden hodnotící parametr pro kantory už od mateřské školy až po tu vysokou. A tím parametrem by měl být, kolik času dokáže ten kantor udržet ty studenty v nadšení, v tvořivosti. Jak dlouho ten študák je zapálený. A to platí pro to dítě v mateřské škole a úplně stejně pro toho vysokoškoláka. Tohle, když dokáže ten stát, tak budeme úplně jinde. Tak pozbíráme víc dotazů, pak budeme reagovat. No, to zní jednoduše, ale je to velice obtížné. Já nevím, jestli jste učil někdy ve své kariéře, já jsem to štěstí měl a můžu vám říct, že to není jednoduché, protože máte vždycky rozložení studentů a možná třetina, polovina, když máte štěstí, kuriózní jsou. A pak je otázka, jak motivovat ty ostatní. Já vím, že to není jednoduché, ale tu a tam se o to někdo snaží a mám pocit, že to není podporováno. Ano, ne, já s vámi souhlasím, dokonce si myslím, že v dějinách každého z nás si můžeme vybavit kantora, který nás tímto směrem inspiroval nebo posunul, nebo pro nás byl nějakým způsobem vynazný. Ale souhlasím s váma, je to na úrovni jedince. Teď třeba velká oblast bádání je baterie. Že jo? Kdo vymyslí lepší baterie? Tesla investovala miliardu dolarů do nové továrny v Arizoně na bázi technologie, která někteří lidé si myslí, že může být podstatně předčená. Je to v oblasti chemie. V té České republika má určité výhody a člověk by myslel, že je to dost dobře definovatelná oblast, tak aby i relativně malý tým mohl něco v tom udělat. Znova bych jenom zdůraznil to, že dneska výzkum je multinárodní, multidisciplinární a ta představa, že prostě někdo objeví penicilín, nahodilým způsobem. Myslím, že je cesta. Takže dneska je to taky hodně o spolupráci, hodně o tom umět se zapojit do mainstreamu v oboru, sledovat, co bude dělat a nějak se snažit k tomu přispět. Ale ten váš důraz na kreativitu a na schopnost prostě přemýšlet za horizont, tak to je přesně to, co já bych velice rád podpořil a stimuloval. Takže teď jste vy na řadě. Jan Balcer, dobrý den. Já jsem byl na začátku 90. let vyslán Českou spořitelnou investiční společností na školení nebo
přednášky na krizi kapitálu, no, na venture fondy. Takže jsem to přivezl z požičovny, prezentoval a tak dále, ale se to nerealizovalo výsledky. Čili jak jsem pan Dičko z vaší přednášky teda vyrozuměl, a vy jste argumentoval tím, že česká spořitelna teda musí produkovat zisk. Takže jak si ty venture fondy, není to pravý, ale já si právě myslím, že vy jste schopni produkovat ten zisk jednodušším způsobem, takže nejste nuceni i do toho, do těch rizik. A myslím, že se to objevilo i tady v té diskuzi, kterou jste vedli. Čili teda můj dotaz je, je to tak, že teda venture fondy nemáte. Já bych ještě se teda dovolil zeptat, to 16. místo, je to tak, 26. místo v těch venture fondech, to je vztaženo na počet obyvatel, nebo? Vůči HDP. Prosím? Vůči HDP. Pardon? Vůči hrubýmu domácímu produktu. Jo, děkuji. Ještě jsem te chtěl, a pane Jonáše, teda zeptat v této souvislosti. Čili jak teda v té Americe? Kosmický výzkum třeba, jo, je financovaný patrně z toho státních prostředků, že? Ale teď, co se na to nabalují, jo, na ten kosmický výzkum, na té nižší úrovni, tam je zúčastněný venture kapitál nebo ne? No, v čistém výzkumu jsou to spíš univerzitní střediska, která na bázi grantů žádají, ať už je to NASA nebo ministerstvo války, myslím, že mu říkáme ministerstvo obrany, ale asi bychom ho měli přejmenovat. To hrálo důležitou roli při rozvoji internetu. To byl původně síť, která propojovala právě výzkumní střediska, která pracovaly pro ministerstvo obrany. A takže poukazujete na tu důležitou roli federální vlády, která přes tyto agentury rozděluje peníze většinou do univerzitních středisek a těch 30 hlavních bere asi 80% produktů, ale jsou to špičková místa, která realizují výzkum často na zadání v oblasti základního výzkumu, kde ani ještě nikdo neví, jakou aplikaci to bude mít. Ano, takže to zadání teda pro ten základní výzkum je věcné, nikoliv nějakým způsobem, že finanční. Je věcné, jo? Rozumíme si, to znamená, že je potřeba teda udělat nějaký technický objev nebo technický vynález, jo? No, ale který je zadán, který se předpokládá, že by jeho výsledek se v této formě předpokládá. Není to v této fázi výzkumu teda nějakým finančním vyjádřením, jo? Ten přínos. No, výsledek jsou peníze na placení lidí, kteří na tom budou pracovat. Ano. Graduate studentů, no, profesorů a tak dále. Nákladu, čili státu. Ano, ale může to fungovat oběma směry. Stát může požadovat, poptávat a řekne, vypsat výběrové řízení, pokud chcete, na řešení tohoto problému. A nebo vy můžete napsat nějaký grant proposal a vymyslet si, že přijdete s lepší pastičkou na myš a tu pošlete a když vyhrajete, tak holt budete pracovat na vymýšlení lepší pastičky na myš. Já ještě malinko si můžu, já jsem teda měl metodiku hodnocení výzkumný ústavu, která se používala za bolševika, že v 80. letech tady. A tady problém byl v tom, že tady nebylo to konkurenční prostředí, jo, jednoduše. Takže sice tady výzkumné výsledky byly v některých odvětvích, ale právě v takových, jo, například v textilu, tady ten výzkum, jo, to všechno bylo na velice vysoké úrovni. No ale bylo to v odvětví, které
v podstatě sem nepatřilo, bylo to odvětví, které bylo založeno na tradici první republiky, nebo ještě Rakouska-Uherska, který tady bylo. A ještě poslední teda poznámku. Já si myslím, pak jsem se dělal v roce 2000 pro Miloše Zemana, že byl předsedou vlády na ty vizi, kterou on teda jako, když nastoupil, tak jako prognostik se tím chtěl švihnout, jo. No, ale skončilo to taky na tom, že bylo potřeba rozhodnout, tak výzkumu tomu ano a tomu ne. Jenomže ta setrvačnost prostě byla obrovská a toto si nikdo nedovolil, nebo ta vláda si to nedovolila, no, v tomhle dám zásadní směr. Takže můj ještě teda dojem, už jako teďka nejsem aktivní, že, v tomhle směru, ale tady není ta spojitost u nás mezi vědou, výzkumem a tím vývojem těma inovacemi. Ale to jako složitý, ale poněvadž ta věda, si myslím, je spíš založena, ty ústavy kolem těch špičkových lidí, kteří tam byli a kteří si teda vybudovali zase žáky, kdežto ten výzkum, nebo teda ty potřeby těch inovací, jsou třeba v jiných oblastech a ta spojitost mezi tou vědou a výzkumem inovacema u nás podle mě není a je to složitý to udělat. Děkuju. Už jenom velice stručně zareagoval. Ona tady je, respektive jsou instituce, které už to dokážou poměrně dobře dělat, ať už je to jenom Moravské inovační centrum nebo podobné platformy. Ještě jenom taková zajímavost k té NASA, jak jste říkal, tak ta vlastně část těch výzkumných aktivit dneska takzvaně crowdsourcuje, to znamená, že se vlastně jedná o naprosto otevřené výběrové řízení na řešení naprosto konkrétních problémů ve smyslu, jaké by měl mít kosmonaut hodinky a vlastně kdokoliv z celého světa se může přihlásit s řešením a oni ho od něho koupí. To znamená, je vlastně to vysoce inovativní instituce, která podporuje ty inovace víceméně po celém světě. Takže zase je to rozdíl, než kdyby vypsali výběrové řízení pro 10 institucí vědeckých, ale zase využívají ty možnosti dnešního světa, takže crowdsourcují víceméně ty inovace po celém světě. Mám odpovědět na to spořitelnou výtku vůči našemu ústavu nebo až poté? Třeba až poté. Já jsem Vítek Macháček, já jsem jeden z autorů rezidenčního barometru a chtěl bych navázat na to vzdělávání, protože jste se shodli, že to vzdělávání je klíčem. A tak bych se chtěl zeptat pak, když byste byli ministr školství nebo ředitelé škol spíš, protože ty k tomu mají jako klíč. A měl byste naprosto volné ruce a možná by bylo skvělé, kdybyste věděli všichni. Tak jako, co byste říkal? Co byste ty děti učili, aby jako byly teda inovativní? Teďka tady byl návrh ohledně učení programovat od první třídy, což se objevilo včera. Tak podporovali byste něco takového, nebo ne? Děkuji. Tak já bych určitě podobnou věc podporoval. 100% zatím stojím. Není to takové to klasické programování, že by byly v kódu od rána do večera. Je to spíš nějaká schopnost syntaxe, řešení problémů, takže schopnost programování určitě. Co bych udělal tak, že bych zdvojnásobil rozpočet na mateřské školy. Protože člověk se ze 60-70% formuje do svých 6 let života. Následně už to můžeme trochu měnit, ale myslím si, že tam je oblast, kde opravdu toho člověka můžeme ještě nějak trochu formovat, pak už je to poměrně těžký. A následně si myslím, že i ten ministr školství by měl, určitě bych pracoval i s tím, jak jste mluvil, ten dotaz na to nadšení, tak je to i o tom podporovat vlastně tu výuku nejenom těmi kantory, ale vlastně, aby oni měli prostor a nějaký budget rozpočet na to zvát ty externisty, zvát ty nadšené lidi z praxe, kteří dokážou ty lidi inspirovat k tomu, aby se třeba stali něčím. Takže ono je to o tom opravdu rozšiřovat tu výuku a právě investovat do té výuky, aby dokázala i komunikovat ty své benefity tak, aby, dejme tomu, středoškoláci už věděli víceméně, že třeba můžou jít studovat tu techniku a že to není jenom o tom, že tam budou biflovat nějaké kódy. To znamená, je to často o komunikaci,
úplně to základní vzdělávání a pak je to propojení právě jednak toho vzdělávání a té praxe. Děkuji, pan Jezlička. Tak můžu nakonec, že ve můj to spořitel? Jasně, samozřejmě. Prosím. Jo, já se k vzdělávacímu systému vyjadřuju velice zdrženlivě a nerad, protože v tom českém vidím řadu handicapů a jsem deformován teda tou svou minulostí, protože jsem vystudoval všechno ve státech, já nemám žádnou českou školu a s výjimkou jednoho roku v Paříži vlastně ten kontinentální systém neznám. Mně tady udivuje celá řada věcí, ten kafemlejnek, způsob, jakým se rozdělují peníze na výzkum, považuji za nešťastný, protože neklade důraz na kvalitu. Má obrovskou setrvačnost v týmech, je tady obrovské členění na výzkumné ústavy, na akademii věd, na univerzity. A stát vlastně má podvázané hodně z toho. Jistě dobře víte, že ve státech ty špičkové univerzity jsou soukromé. Ať je to Stanford, nebo Harvard, nebo Yale, který dominuje všechny univerzity v tom, jak spravuje svůj balík peněz, endowment takzvaný. A mimochodem produkuje teda manažery, kteří jsou teď nejvíc žádaní, protože když se kouknete na výsledky Yale, tak už nejsou na polovici Harvardu, už jsou trošku vejš, možná 60%. Ale tím chci říct, že je to o té kultuře místní, to, jak absolventi soucítí s institucí a celoživotně ji podporují. Jezdí každých 5 let prostě na setkání absolventů, ať jsou, kde jsou ve světě, a mají různě po světě kluby a scházejí se. Ta kultura je velice, velice odlišná a ta kvalita je taky, myslím, na úplně jiné úrovni. Poměr počet studentů k přednášejícím je někde úplně jinde. Angus Deaton, který on dostal Nobelovu cenu, je kolega, já když jsem učil na Princetonu, tak tam pobíhal a možná taky se můžu pochlubit tím, že moje sestra u něho nedodělala PhD. Ale zajímavý Scott, jeho životní příběh je zajímavý sám o sobě. Tak když se podíváte prostě na životní příběhy lidí, jako třeba on teďkon, který začal ve Skotsku a pak byl na Cambridge nějaký čas a pak začal publikovat a pracovat tak různě po světě a skončil na Princetonské univerzitě, tak prostě já bych rád viděl ku příkladu, že když se vybírá profesor chemie v České republice, tak na prvním místě požadavku není znalost češtiny, ale prostě být dobrý chemik. V matematice to realizovat můžete a to je oblast, jak zaznělo, kterou jsem studoval, tak trošku sleduju, co se tady děje. Je tady řada týmů v této oblasti, všechny o sobě tvrdí, že jsou špičkové a nejlepší. A dokonce u několika to je i možná pravda. Ale bohužel ten mechanismus, který by měl oddělit ty, u kterých to pravda není, od těch, u kterých to pravda je, a v 10 milionové zemi musíte určovat priority a nemůžete mít tolika vědeckých a výzkumných ústavů roztříštěných, které pak nakonec vlastně jenom dělají nějakou udržbářskou práci, která taky je důležitá, ale prostě k inovaci bohužel myslím moc nepřispěje. Ne, děkuji, jste mi nahrál na přihrávku, protože jste z té úrovni z té Yale univerzity a z Harvardu, tak já to trošku posunu níže na jednu malou základní školu v okrese Plzeň-Sever. To proto, že vlastně moje manželka je z učitelské rodiny, kdy teda reaguju na ten Vítkův dotaz, co bych dělal jako ministr školství, nebo ministrině školství. A její tatínek a dědeček všichni v několika generacích byli ředitelé základní škol, takže když se s Chánem bavím o problémech školství, tak samozřejmě první problém zmíní tabulkové platy, které prostě tabulkové platy benefitují zasloužilé učitele, které 40 let tam prostě sedí v těch školních lavicích a nedostanou tam mladé absolventy po škole.
A jak pan Jonáš tady říkal, ten požadavek, že by to měl být hlavně dobrý chemik, tak ono na úrovni toho základního školství je to ještě absurdnější, tam to ani dobrý chemik být nemusí, tam musí mít absolvent peďáku. Jo, platí pravidlo, které před, teďko, nevím, před x lety ještě neplatilo, že veškeré učitelé na základních školách musí být absolventy pedagogické fakulty. Takže samozřejmě když schání dobrého chemika nebo fyzikáře, tak ho prostě nesežene. Jednak ho nezaplatí a jednak, když už někdo by měl zájem, no, tak třeba nemá ten peďák, no, tak prostě to skončí tak, že to tam učí 60-letý kmet, který prostě tam sedí 40 let a učí to 40 let jedním způsobem. Ale možná, to jako, možná je to problém jenom té jeho školy, ale myslím, že tohle to jako by mohlo být jedno z opatření, zrušit tabulkové platy. Zkrátka on jako manažer prostě má balík peněz na mzdy, které dostává od státu a musí být sám samozřejmě schopen nějakým způsobem rozdělit a myslím, že není důvod, aby stát podával nějaké noty, které potom se samozřejmě obchází nějakýma DPP a různýma rádoby projektama. Ale tohle to bych řekl, že je jeden problém, který by mohl minimálně na úrovni toho základního školství pomoct. A jak tady pán ze zkušenosti s Českou spořitelnou a její neochotou financovat nějaké seed podniky nebo nějaké startupy, tak podle mého názoru musíme jako rozlišovat mezi tedy jako equity vlastním kapitálem a cizím kapitálem, úvěry. Spořitelná samozřejmě je schopna poskytnout úvěry i startupům, i začínajícím podnikům. Je schopná díky tomu, že jsou tady nástroje typu záruka EIF, typu záruka ČMZRB, typu tzv. Program InnoStar, který je financovaný z fondů evropsko-švýcarské spolupráce. Takže Česká spořitelna i startupům je schopná dát úvěry, schopná dát cizí financování. Nicméně my jsme komerční banka, my jsme drobná banka, my nejsme investiční banka. Role spořitelny není investovat, není dodávat tu equity, není dodávat to základní, není ten základní kapitál. Od toho zkrátka existují investiční banky, různé investiční fondy. Tohle to myslím není o tom, že spořitelna chce maximalizovat zisk, je o tom, že spořitelna chce minimalizovat riziko. A zkrátka myslím, že kdo z vás je tady klient České spořitelny, tak kdybyste si zítra přečetli v novinách zprávu, že spořitelna odmítá poskytovat hypotéky, protože je na to malý výnos a se rozhodla masivně investovat do začínajících podniků formou přímých kapitálových vstupů, tak myslím, že by to naše klienty velice odradilo. Že prostě jedna věc je role standardní bank, které prostě poskytují úvěry a vedle toho je odvětví různých investičních fondů a investičních bank, které poskytují přímo vlastní mění kapitálu. No a tak teď tady žádná investiční banka není, když padla. Je tady mraky investičních fondů, já dělám na finančním trhu v Česku od roku 1999 a když se scházím s bývalými kolegy, tak mi říkají, hele, na ulici se válejí peníze. Tady je prostě takových peněz, je obrovský přebytek likvidity, jakýkoliv dobrý nápad, když je alespoň jakž tak v nějaký fázi prostě proveditelnosti, tak údajně, aspoň z nějakých takových subjektivních feedbacků, má šanci získat financování. V těch statistikách, co jsme vám tady nabídli, tak ať už z důvodu časového zpoždění, nebo prostě zkrátka, že ostatní státy Evropské unie jsou na tom ještě líp, tak tady se to neprojevuje, ale není to tak, že by startupy neměly šanci dostat peníze formou i nějaký vlastní kapitálové injekce. Dobrý den, jsem Kopřiva, jsem takové teda bídný zvíře, já jsem strojář. To je prostý slovo, se mi zdá. A pracuji na škole ČVUT fakulta strojní. A na starosti spolupráci s průmyslem. To jsem asi tady někdo z průmyslu? Dobrý den. Tak to je první ukázka toho, jak to inovace důležitý v České republice. Nejsou. Moje komunikace s průmyslem je, že přesvědčuji o tom, že možná je dobré dělat inovace. Já mám migraci, myslím celá vážně. Mě by zajímalo, proč je tady RST. Co si o toho slibujete o této akce? Že budou lidi mít zájem investovat? Protože vždycky jsme tam, kde si myslíme, očekáváme nějakou zajímavou věc. Já jsem očekával, že tady bude debata o investicích, což je totiž to, co my neumíme. My máte naprosto pravdu, tady se vědecky bádá. A ono stačí vědecky bádat, my na to dáváme nějaký podivuzný a máme na to nějaký potlesk občas, ale to je vlastně na nic, jo? Protože to je jenom kvůli té světské slávě.
Já mám dost velký problém přesvědčit firmy o tom, aby si nás, řeknu silné slovo, vážili. To není z mý hlavy, to je věc ze Svazu průmyslu a právě to není moje myšlenka, ale postřeh si myslím, že to je výborný, protože myslím, že došlo k velkému rozpojení vzdělávacího systému a komerce. Já se snažím to nějak vysvětlovat a aktivně firmám nabízet, aby investovali nebo aby s námi spolupracovali za nás další. Určitě by nám v tom pomohla finanční sféra, určitě by nám pomohli finančníci, kteří by řekli, OK, my jsme schopni něco zafinancovat, ale podívejte se, jak vypadá, jste tam psal, že do R&D se u nás investuje, ale neodehrává se to tak trošičku někdy jako mimo, protože jestli je do toho započítáno, jak stát třeba platí různé tačry, gačry a jiné agentury, které vypisují granty, tak mělám někdy takový nepříjemný pocit, že to je spíš o tom získat ten grant a ne udělat něco užitečného. V Americe byly veliký debaty o tom, jak vlastně podpořit inovativnost a taky byly hodně neúspěšní. Když se to nařídilo státem, tak to končilo na papírových výsledcích. Prostě věci si povídali a napsala se zpráva. Já mám pocit, že to, co byste zmínila pana Frolíka, neměl jste si vzpomenout na jméno firma Linet, já vám tu reklamu udělám, protože já se ho strašně vážím. On mi řekl jednu věc, podívejte se, co dělají Židi v Izraeli. Oni nechají posadit odborníky z praxe, z odborníky z vysoké školy a nechají je povídat. A to je by the way teda obsáhám z Ameriky. To byla třetí a konečně funkční metoda, jak se dostali na měsíc. Že si spolu začali povídat. Nebylo to brutálně řízeno nějakým penězi nebo něčím, ale ty lidi prostě samozřejmě se v tu chvíli jako začnou se mít rádi. A to je o tom nadšení, jak říkal tady pan kolega. Já taky mám za svou praxi učení a když dneska vidím to, co produkujeme, nám do prvního ročníku na strojní fakultě přichází nějakých 900 lidí, kteří si myslí, že teda bohužel se nedostane na tu medicínu, že teda jako fok jsou blbý a nemůžou ty práva, tak jdou na tu strojárnu. Já se nedělám legraci, tak to opravdu je. A na konci končí nějaký ročně 300 inženýrů, kteří si myslí, že jsou mástři v něčem. A oni nejsou dobrý. Víte, proč nejsou? Protože oni neumějí to, čemu se říká moderní soft skills. Oni se neumějí dohodnout v týmu. Oni neumějí stát a promluvit. Já taky mám trému, ale to snad přežijet. A jazyky. Po revoluci byla prostě moda umět anglicky, už jsem skal jiný se učit angličtinu. Proč oni nevidí důvod? A víte, proč to nevidí? Protože nemají motivaci od toho průmyslu. Já se snažím přesvědčit průmysl k tomu, aby s náma víc mluvil, aby nám říkal, jaké jsou trendy. Jako pan IT a vaše jméno, bohužel jsem si nezpomotat, tak daleko nevidím. Ale nám fakt chybí vize a snad se nám podaří získat pár firm, které nám budou říkat, my za 3 roky, nebo za 5 let chceme dělat tohle a vy, studenti strojní fakulty, byste nám pomohli, kdybyste prostě se na to nachystali takhle a takhle. A to, když se mi podaří, tak budu hrozně šťastný, protože si myslím, že ty děti budou vědět, proč tam vlastně ty školy jsou. Já jsem až to dlouhý a doufám, že nepřekonám svého konkurenta, ale já jsem to takový trošku, bych řekl, divný, že jsem z té školy. Tak děkuji za pozornost. Pan IT, já jako pan IT, tak zareagoval jsem, ne, v pohodě úplně, já jsem musel z legrace, Filip Dříma, jaké jméno mé. Já naprosto souhlasím, já začnu od konce s tou angličtinou, jo, protože já jsem teďka vypisoval několik výběrových řízení a úroveň angličtiny byla naprosto katastrofální. Vy jste zmiňoval ty dubbingy, samozřejmě je pak i cesta, jak to dělat nenásilně. Například Rakousku je vlastně FM Fear, což je stanice pro mladé, kde hrajou špičkovou muziku a polovina vysílání v angličtině. Takže ty cesty jsou a samozřejmě je to asi jedna z těch priorit, kterou bych dával. A zase je potřeba, já jsem teďka absolvoval pár workshopů s Technologickou agenturou České republiky a je pravda, že ten zájem průmysl, bylo to na téma průmysl 4.0, a ten zájem firem byl opravdu minimální. Jo? Takže jsme se tam setkávali s takovým poměrně velice komorním počtu, tady daleko víc lidí, než tam na těch setkáních. A zase je to asi i o tom, že ty firmy o tom často ani nevědí. Nevidí ty trendy v technologiích, v inovacích, takže je to zase o tom ukázovat, motivovat je a asi to souvisí s tou vizí. Tak já zodpovím jak za Českou spořitelnu, tak jestli dovolíte za Svaz průmyslu České republiky, Svaz průmyslu dopravy a
To z toho důvodu, že byť jsme banka, tak my jsme i členská organizace Svazu průmyslu a dopravy a my s Tomášem celkem jsme tam aktivní a chodíme na nejrůznější různý diskuzní semináře a různý výbory a různý skupiny pracovní. A víte, že oni vyhlásili letošní rok rokem technického vzdělávání? Nevím, velmi dobře, nadávám za to. Nefunguje to, já to znám teda jenom takhle, že já to znám z té odborné skupiny. Pane Ondráka, ale znáte nějaký konkrétní jedno malé opatření, které vzniklo díky tomu? To neznám, ale kdybych vám předložil zápisy z těch skupin, kterými chodí, tak jako tam podle toho furt se nějaké aktivity dělají. Já musím končit členství, no. Tak minimálně, protože ne, já to vnímám, že jako průmysl velice si uvědomuje, že prostě je nedostatek tady strojních inženýrů a podobně technických profesí a mimo jiné na to je i reakce, prostě vyhlásíme letošní rok rokem technického vzdělávání. Zase takový detaily nemám, abych řekl, jako kolik těch akcí udělali, jestli to zůstalo prostě PR-ové označení roku, nebo skutečně, jestli se něco dělá, ale minimálně to, že prostě řekli, hele, tenhle ten rok se prostě zaměříme, třeba jenom v médiích, třeba skutečně ten obsah je tam malý, tak myslím, že Svaz průmyslu si tohle to jako velice uvědomuje. A za to, proč jsme tady, no to... Tak my jako spořitelna nebo Erste Corporate Banking jako se snažíme hodně investovat inovací, máme takový speciální program, top program inovace se říká, kdyby tady byli kolegové, tak vás osilní miliardami, kolik miliard se rozpůjčilo na nějaký skvělý projekty, ale rozhodně jako já to vnímám, že spořitelna hodně jako vidí, že inovace jsou cestou do budoucnosti a inovace a úspory energie, jo, to bych řekl. My sedíme na patře s kolegama z takzvaných speciálních programů a tento jsou dva hlavní programy, které oni jako věří, že do budoucna nebudou nějaký, aspoň v té korporátní části, když už úvěry, když už financování, tak prostě oblast energetické efektivity a oblast inovací. Takže nevím, jestli máte konkrétní špatný příklad, případy spořitelna zamítla úvěr, ale minimálně na úrovni centrály tyhle ty dvě oblasti jsou velice tlačeny a velice podporovány. Já bych jenom rád poděkoval obecenstvu, že ještě nikdo nevznesl námitku, že inovace ve finančních produktech, zvlášť derivátních instrumentech, přivodil téměř svět do zániku. Hrdě říkám, že jsem se touto aktivitou celou řadu let živil. A to dilema inovátora je, že prostě něco vynalezne a pak nad tím ztrácí kontrolu. A ti, kteří to užívají, to možná použijí dobře, ale možná to i zneužijí. Takže extrémní příklad, kdyby Ferdinand Porsche teda vymyslel skvělý auto, ale když mladý řidič ho omotá kolem stromu, tak čí je to chyba, že jo? Ve finančních produktech to bylo něco podobného, protože řada derivátů a instrumentů, teda strukturovaných produktů, které byly s nimi vybudovány, tak bylo zneužito. Takže ono je tady taky tenhle ten možná trošku negativní případ, který myslím, že ve strojírenství vás moc nezlobí. Dobře, děkuju. Tak máme prostor asi na poslední dotaz. Já můj jméno krásně. Pozbíráme dva teda, tak. Já teda snad můžu, že jsem inovátor ve vzdělávání v tom, co tady pánové říkali, tomu se nedostanu, jenom dvě takové poznámky nejdřív. Možná by vás mohlo zajímat, že vrátím to zpátky tomu Harvardu, že Harvard Business School s MIT udělali takový zajímavý atlas ekonomické komplexity, kde porovnávali šíři výrobků a výši přidané hodnoty, které už jsou státy schopny vyrobit a prodat na světových trzích. Poměřovali to ještě velikostí té ekonomiky. Pro vaši zajímavost, kde si myslíte, že v žebříčku 128 států jsou umístila Česká republika? No tak nahazuju. Mně připadlo, že jsme 8. Na špici jenom na konci. 8, no. Máte odkaz na zdroje? Ano, můžu to vám i poslat. Důležité z toho plyne, že vlastně máme dobrý základ. Jo? To znamená, že jsme schopni vyrobit, jsme schopni prodat, my často jako v těch hodnotových řetězcích jsme někde jako níž. Takže základ je dobrý. Druhá věc, pokud do ty strategie, jak jsme se o tom tady bavili, tady v Česku existuje spousta strategií, problém je, že se nerealizují. Ta poslední, která je vytvořena právě s vazbou na inovace a pravděpodobně se z větší části bude muset realizovat, protože se to bude na to tlačit a budou do toho peníze, tak je vlastně národní strategie výzkumná inovační specializace.
Musím říct, že na tom třeba dělala zmiňovaný Jihomoravský inovační centrum a další odborníci, takže na odborné úrovni jasno je popsáno všechno v podstatě, co se má dělat, včetně toho, co jste tady říkali, do školství, do angličtiny, externalizace, prostě všechno, co bychom tady přišli, tak je popsáno. To, co je pravděpodobně problém do budoucna, je, že jestli tady bude, řekněme, leadership, který to dokáže prosadit. Jo, to je to, co podle mě nejvíc chybí. A teď to uvedu na konkrétním příkladě teda z naší branže. My se zabýváme asi 15 let systémovými, řekněme, nástroji pro rozvoj vzdělávání, aby se tam udrželo to nadšení, jak říkáte. A na základě poptávky s firem vytvořili jsme určité nástroje. Původně na regionální úrovni, já jsem teda z Ostravy, takže půjdu původně na krajské, pak jsme zjistili, že to zajímá Českou republiku, pak jsme zjistili, že to zajímá stát. V současnosti například se ty programy aplikují v tom zmiňovaném Švédsku systémově. A přestože ty programy jsou vyzkoušeny, je to oblasti právě těch soft skills, jak jste zmiňovali, jak rozvíjet komunikaci, podnikavost ve školách, v hodinách. Má to aplikaci na 700 učitelů, 20 000 žáků. A typická reakce těch žáků z průzkumu, který jsme dělali, je musel jsem zapojit mozek, což obvykle ve škole nedělám. Jo, jako takový typický příklad. Tak v čem je problém prosadit tyto vytvořené a hotové nástroje do systému a široce ověřené je ten, že životnost českého ministra je zhruba rok, 8-9 měsíců. Já jsem osobně jednal asi se třemi ministry a vždycky, když jsme něco dojednali, tak on se prostě vyměnil. Takže tady chybí spíš ne, že nejsou strategie, ale chybí leadership a kontinuita. Jo, to si myslím, že je velký problém, protože na expertní úrovni je poměrně jasno. Jo, myslím, že vy to všichni tady zmiňujete, mnozí z vás jste to zmiňovali, že tady je jasno. A teď jde o to, aby se to prosadilo a to v co nejvyšší míře. Tolik možná komentář. Richard Jiřík, dobrý večer. Já teda jsem tady vlastně asi možná výjimkou, já jsem teda státní byrokrat, párkrát jste to zmiňovali, roli státu, pracuji v sekci pro evropské záležitosti na úřadu vlády. A tady děkuju vám předchozím dotazatelům nebo přispěvatelům, kteří měli nějaké připomínky. Já s tím jako kdyby souhlasím, na ty expertní úrovni člověk, ty státní správě se jako vlastně spousta těch věcí ví, ale do toho teďka zabíhat nechci. Co chci okomentovat je to, že takové ty srovnání, které tady uvádíte, jsou samozřejmě potřeba všechno to, ale ve většině případů mi trošku schází vlastně nějaká vazba na konkurenceschopnosti samotných subjektů. My si musíme uvědomit, že ta česká ekonomika je de facto vlastně na zahraničí. Když se podíváte na to vlastnictví, tak automobilů je to na 90%, zpracovatelský průmysl je to nějakých 60%. My jsme se teďka na to ptali, my jsme se sami se ptali na úřadu, co nám vlastně přinesl vnitřní trh, jako komu umožnil nějaký posun přidané hodnotě. Došli jsme k závěru, že je to de facto jenom automobilový průmysl. Ten zbytek tak vlastně jako kdyby fabrikuje a v té agregátní úrovni se to nějak jako zásadně neprojeví. Takže ta odpověď třeba, proč ty podniky nechtějí inovovat a podobně, je v podstatě trošku zakotvená i v tom, že když někdo semka investuje, tak mu tu investici chce zpátky a ty podniky jsou de facto subdodavatelé nějakých globálních produkčních sítí. To znamená, že oni buď nemají prostředky na to inovovat, a pak je to hodně o tom myšlení. A nebo prostě tam není jako touha na té manažerské úrovni, ale ti manažeři o tom mluví třeba taky na různých seminářích, když je to třeba ocelářský průmysl. Oni třeba jak kdyby vám řeknou, že vlastně je to i jejich úloha investovat, aby měli vyšší produktivitu a podobně, ale vidí to jako problém vůči svým vlastním vlastníkům. Takže není to jenom jakoby to, o čem se tady bavíme, vzdělávání a tak dále, s tím já se vším souhlasím, to je samozřejmě pravda, ale bavíme se tady o nějakém vlastně základním podhoubí pro tu inovační ekonomiku. Ale my žijeme teď a tady a i ti lidi, kteří jakoby jsou inovátoři, to musí jako mít jak uplatnit. A to znamená, že třeba ty startupové scény, to jsou nějaké klastry, někde uměle vytvořené, někde historicky a podobně. Je to otázka, na co my se teda zaměříme, protože pokud bychom měli sledovat tu pátou tendenci, tak skončíme právě u toho, že pořád budeme produkovat ty automobily a bude se v nás zvyšovat teda ta poptávka po technickém vzdělávání. Jo, není to tak jako úplně jednoduché, přijde. Přijde mi, že tady tenhle ten rozměr trošku v těch debatách většinou schází. Možná
Ono i ten Linet, jo, už je vlastně český jenom 36%, ale já naopak vidím u svých zákazníků, u firem vlastně nezahraničím daleko větší aktuálně tendence, respektive směřování důraz na ty inovace, to znamená, že těm cizím společnostem se často nakazuje, vymýšlejte nové věci, inovujte, a nejenom v těch inovacích, ale když jste zmínil úspory, tak já jsem teď řešil projekt s Českou radou pro šetrné budovy. A tam jsme vlastně dospěli k tomu, že drtivá většina šetrných budov, to znamená vyšší investiční náklady, dlouhodobé záležitosti, je právě díky tomu, že tam je zahraniční investor. Že pokud je to ze zahraničí, tak tam už se na ty dlouhodobé, na tu udržitelnost se klade daleko větší, je to i u firmy, jako třeba Skanska a podobně. To znamená, že ano, na jednu stranu ano, na druhou stranu právě to zahraniční vlastnictví může přinést ten tlak na ty inovace, úspory a dlouhodobá opatření možná ještě větší, než kdyby ten majitel byl český. Chce ještě někdo nebo spíš to? Jo, já bych jenom k tomu podotknul, že je velice důležité, myslím, uvažovat o inovacích nikoliv jenom jako produktech, ale též jako procesech. Airbnb, tady padlo, to je prostě přístup, který si někdo vymyslí a implementuje ho. A nevím, jestli dostatečně umíme využít internetu, respektive síť, která má globální rozsah, kde prostě i jednoduchá myšlenka, pokud se chytí, tak může mít obrovský dopad. Takže bych ten důraz nekladl jenom na výrobky, jenom na stroje, se omlouvám, ale též prostě na služby, kde tady vidím obrovské mezery, a na procesy. Ten proces, to jakým způsobem jsem šel Amazon, že jo, Amazon vlastně taky nic nevyvinul, jen proces a způsob, jakým to všechno posouvá a doručuje a tak dále. A přitom hodnota Amazonu dneska je taky v miliardách nebo kde. Takže pojmout inovace v tom velice širokém pojetí a nikoliv jen novou čočku do oka nebo novou postel. Já velice rychle na oba dva poslední dotazující zareaguju. Ta první, mně se moc líbila, jak jste říkali, jako, že na expertní úrovni je jasno. To možná tady pobídka pro pana Macháčka, až budeme příště společně takovou akci, jak pozveme nějaký politiky, ať si to poslechnou, protože potvrzuji, co tady říkal tamhle pan kolega z úřadu vlády, my spolupracujeme s Luckou Bokovou, s Alešem Chmelařem, takže známe, máme osobní vazby, jsme s nimi v kontaktu a můžu říct, že to jsou fakt profesionál na svém místě, ale jde o ta vytrén ty myšlenky, které ty lidi, ty experti znají, aby skutečně se toho chopili politický lídři a prosadili to. A možná na tu vaši otázku s tím zahraničním vlastnictvím, to je určitě obrovské téma, které se nám pravděpodobně již nepodaří tady rozvinout a možná někdy na příště. A já si dovolím trošku nesouhlasit. Jo? Možná tak jako uvedu takový příklad, co teď se mi takový jako černý scénář, který mě napadl v prvních chvílích po oznámení té kauzy VW, tý Dieselgate. Nejspíš nebude realizovaný, ale skutečně silný scénář. VW se dostane do nějakých obrovských problémů, bude muset prodávat svoje dceřiní společnosti a nebude prodávat Audi, jo? Nebude prodávat Audi, prodá se, ale za to nic nedostane, no tak prodá Škodovku, která vydělává. A kdyby Škodovku koupila nějaká domácí investiční skupina typu PPF, Penta, JNT, tak myslím, že to by byla skutečně tragédie pro celou českou ekonomiku. Tak zaplať pánbůh za toho úzovka zlýho zahraničního vlastníka, který vysává ty dividendy. Na druhou stranu Škodovka se dostává k takovým technologiím, takovým inovacím, takovým výsledkům výzkumu a vývoji, která prostě vlastními silami by nikdy nedosáhla. Takže ono ten rozměr prostě má dva pohledy a myslím, že zahraniční investoři spíše České republice nebo výrazně více přinášejí, než odnášejí. To můj názor, i když vím, že Aleš Chmelař, možná na tom jste se také podílel, vznikla studie na téma odlivu, že jo, výnosu z kapitálu. Ale když už kritizujeme ty politiky, já teda to nesleduju tak přesně, ale mám dojem, že kdyby tady byl dnes s námi přítomen pan ministr Bělobrádek, no, tak nevím o ničem, s čem by zásadně nesouhlasil. Otázka je, jaký má vliv u svých kolegů. Přesně tak. Já jenom pro zajímavost.
Já mám jenom pro zajímavost, víte, kolik má Škodovka interních nápadů na inovace za rok? Zkuste si typnout. 10 tisíc. 30 tisíc. 30 tisíc a 60% se zabývají, mají na to tým asi 9 lidí. Tak jo, tak jo. To jsou jenom ty a pak jim nezbyde čas na kvalitní software, který... Právě mají, to je taky inovace. To je taky inovace. To je taky inovace. Já jenom teda mám pocit, že ten, ta analýza, kterou udělal Aleš Knář o odlivu investic, nebyla nějak dokončená, nebo se... Ještě nebyla vydaná. Nebyla vydaná, ale jsou nějaké verze, nevím, co se učeří. Já bych se dovolil jenom jako moderátor dvě maličké poznámky nakonec, že to, co vy jste říkal, možná by pomohlo to, mně přišlo velice inspirativní, co kolega Mirek Zámečník nedávno publikoval, nebo byl citován s tím, že se stane poradcem Jana Mládka. O jeho životnosti, že jistě můžeme právě diskutovat, že se o tom hodně mluví, ale právě Mirek Zámečník si dal jako podmínku a srovnával to s nervem, že bude radit, a je to člověk, který opravdu nápady má, a to se musíme zastírat, že on bude mít v týmu kolem sebe úředníky ministerstva, který už jsou v rámci služebního zákona, samozřejmě to znamená, zůstanou těma úředníkama a že jedině s nima v týmu má on jako člověk, který má nápady, prostě smysl pracovat. Právě kvůli tomu, že? Takže vlastně v tomhle tom by mohl jako pomoci i služební zákon, že, protože ta kontinuita s politikama, to je problém všude ve světě, že? Ale problém v Čechách byl tady to, že to vlastně se přetrhávalo i na téhle normální pracovní úrovni, kde to mělo zůstávat. Takže on sice je poradce ministra, ale vymohl se tohle, tak to mě přišlo docela zajímavý. A ještě teda k tomu, co jste říkal, vy s tím, že to určitě se tím budeme inspirovat, že si mají teda lidi z univerzit a vědci, že se mají povídat s těmi podnikateli na jen tak, to je určitě dobrý nápad, možná bychom v tom taky byli schopni něco, kde se tam ještě chtělo říct. No jenom jsem chtěl říct, že ty poradní skupiny, všichni jsme velice oceňovali, co NERV vyprodukoval. To byla víc než stovka velice konkrétních kroků, jejíž realizace by jistě nás posunula dál, ale prostě ten nezájem na té politické úrovni, vlastně jakékoliv velké politické strany se toho chopit nebo prostě se do toho zasadit, tak to je věc, které já nerozumím. A zřejmě je to prostě tak explozivní téma, že se toho nikdo nechytil, protože tam bylo vlastně několik členů z mnoha různými politickými názory, dalo by se říct, myslím, že to byla docela dobře složená skupina lidí a vlastně jejich impact, jako je to, jako ta bilance, že jo, není slavná. A přitom vláda věnuje tolika úsilí třeba tý vládní turistice, kdy se jde propagovat něco do Chile, možná teda kvůli Peru, nebo já nevím co, anebo Nový Zéland. A vyhodnotili jste na úřadu vlády někdy návratnost těchto cest? Jako tyhletý vládní turistiky do exotických lokalit, když všichni dobře vím, že 85% našeho hospodářství je napojený na Evropskou unii. A to by měla být priorita. No, to už si řeknete. Tak to je inovace určitým směrem, ale nevím, jestli tím správně. Můžete pokračovat chvíli ještě v kuloárech, určitě. Já samozřejmě teda už musím končit, takže já děkuju všem, že jste přišli. Institut je velice aktivní, bude pořád víc, tak sledujte naše webové stránky, facebookové stránky, nechte nám na sebe kontakt, kdybyste chtěli být zvláštní na akce. Zítra se pro změnu třeba budeme věnovat urbanismu, takže máme debatu o řece a jejím potenciálu pro rozvoj Prahy, ale samozřejmě budeme pokračovat i v sérii debat, které jsme si dohodli tady s Českou spořitelnou a s jejím EU officem. Šáko, kde to přesně máme debatu další s nimi? Víte to tady?
za měsíc, myslím. Za měsíc. Třeba to mezi tím najde. Děkuji samozřejmě všem panelistům, děkuji Janu Jedličkovi, Jan Jonášovi, panu Dřímalkovi a všem, kdo pomohli s organizací tohohle večera. Takže těším se někdy na viděnou. A další den.